Dědista. No právě, že moc ne. Ale počkej, já se tady... Já mám předměny nohy. Tak, no počkej, já tam taky počkej. Dobrý, stojí. Držíš? Ještě si počkej. Dobrý. Stojíš? Dobrý, ještě tady třetí. Ty už jsou fakt jak ze dřeva. Hele. Stojí tam? No. No. To je právě to. Co? Kde jsme se tady vzali, že jo? Nevíte. Nikdy nic nevědí. Musíme někam dojít přeci, ale kam? My jsme něco hledali přeci. No, a bylo to strašně důležité. Světlo jsme hledali přeci. Za světlo jsme šli, no světlo. Jasně. Tak tamhle svítí nějaký světlo. Tak třeba to je ono. Tak jde za tím světlem. Ale jde to dobře, co? Kde se tu berete? Nějaký divný světlo. To je diodka. Co? Diodka. Co? Diodka. Aha. To asi nebude to, co hledá nás. My jsme měli za hvězdou, ne za světlem, ale světla, hvězda, myslím, že to světlo, že to tak... vlastně. Za hvězdou. Za hvězdou. Nebo hledá to Ježíška náhodou. Ježíška! Tak ale já nevím teda, jo? Už si to nevím. Tak jo.